Takže čau, zdravím se Konku a vítejte u čtvrté části Šejd hněv andělů. Takže naším úkolem je teďka proběhnout to z toho hořící město. Tohle nevypadá, že by mě nechali projít. Tady už je celkem těžký, což mě štve. Tady u toho jsem, když jsem to zkoušel, tak prostě hrozně chcípal. Jako ne hrozně, ale celá však víc než obvykle. A celý to sralo. Celá hodně. Takže tohle tady nebudu tolik chcípat. Jak se mi nechce rejčovat dneska. Co mě bude v krku. Tkane! Zase se sadu, tyjo. Nesnáším. No, jak si věříš, co? Zemřít při mě. Ti dám mě. To si dá prk. Kemper, vole. Kemper, vole. Kemper, vole. To je strašné. Slyším, když nějaký fight a prostě se tam slučíš nic u toho. To je nenávidí. Potom nejte, jako máte jako zrušit první, jestli ty rytíři nebo učíte do rytířů, kterou do vás lučišnice, když jdete do těch druhých blbec, do těch lučišníků, které se jdou do vás, ty zasraný rytíři. No. Máme tady. No, jestli to z toho otevřený. Aha, nemůžu dostat. Já si... Já si vyděsit, jo, nějaký bytový zubojí. No, to se mi nelíbí. Co to je? To se vůbec nepokud dostat. Jaký troll nebo co? Nevidím. Ne, jsem neobešel. To se tam já opravdu nesnáším. No, klíč je samozřejmě na tom nejvzdálenějším konci. Jako obvykle. To je cesta zpátky, akorát, že? Já myslím, že se tam potom vyspavnou zombíci, takže já to nebudu riskovat. Začít zpátky stejnou cestou. Sakra! To si dělají srandu. To je co? Prk to celkem umí. No. Ale to hořící město už jako... Takže já zaspal. To hořící město já fakt nemusím. Nekropole je zábavnější, tak se líbí víc. Naberem heal point. Tam je jedna část u té nekropole, která mi fakt nešla. Tam asi budu hodně chcípat. Tak. Ježiš, jsem byl obyčejný. Takže teďka jenom najdu tu esenci, já jsem taky. To je ta esence. Jo. Díky bohu. Mám esenci. Pane. To tu posral. Ty vole. Pojď hovno vydrží. Zde potřebu. Balos! Super, tam to je stali. To se mi líbí jedna věc, že můžu ničit barely. Třeba barely nesnáším. No, to je ta část, která mi vůbec nešla. Takže. Já se tady takhle uložím. Cestu zpátky, jo. Protože tady budu asi hodně chcípat. Ne, asi ne hodně.
Oh, ty se začítala oseknu. Tosto čas já vyslovně úplně nenávidím. Prostě tosto čas je něco příšerného. No, mám teď ten Penny Camper. Ale on nějak nestřílí. Dobře. Tak to tam je ta část zrovna ti, takoby. Ale ne. Tady budu asi dělat hodně, pomalu. Vždycky po jednom. Mám esenci, takže... No dobrý, to jo. Ježiš, to zase je. Máros. Oh no. Tak pojď. Final battle begins. Ale na... Tady chcípačka jak smíňa. Tady jsem chcípal o 106. To už jsem mám rozmlátil kláves, když jsem tohohle, když jsem to hrál naposledy. A to už nějaká doba, takže... Mám ulici. Už posled, jo. Naštěstí myslím, že v nekropoli další věc pro démona. Aha. Tak to se chcípal, no a teďka tady vyndám na první pokus pistolkou. Aha. Bára! To byl s tím, že jsem šel rovnou a nepřemýšlel o tom, že mám střed pistolky, takže ten blbec do mě to šil a ještě lučišníci, takže když mě našel lučišníci, tak jsem se tak prostě... Jakoby, nevím, nějak jsem prostě tam, prostě jsem, do mě to střelili. A nějak jakože, prostě, vždycky se střelí a on se jakoby trošku nahne. A pak to do mě našil ten blbeček s tím kladivem, teda s velkou sekerou. No a takhle jsem hnedka hotový. Kdybych to ještě bude. Ej, co to bylo? Chcipni. Kartneš tvou ty zvuky, že třeba neslyšíš tak střílu z pistole nebo takový. To mi docela štve. Sakra! Sakra. To budu říkat... To si počkejte na final bose, to nebudu říkat do toho, ale bude to pěkný záhul. Final bose je něco příšernýho. Dal jsem ho jenom jednou. Pořádně teda. To je fakt final bose je něco příšernýho. Čárovný. Sakra ne, lučišník. Jo, ty vole. Sračí, jede. Lučišník. Dobrý. Ale nějaký klíč, buzik. Dík, si beru. Se hodí. Oh, ne. Tak. Zase. Překvapko! Ne. Tak to je svůj hodit. Dobrý. Počkej, já ho zabil? Z toho velkýho... Kde? Cipni! Sakra, ještě někdo šije, nebo? No, mám půlku HP v říči. Fakt úžasný. Počkejte.
Potřebuji něco, aby to fungovalo. No super, takže jsem se tady zamknul. S půlkou HP. Hit point nebo drop? Drop. Torče. Chci hit point, ale... Netrč. Paros! Hejzlové se mají slzy. No super. A hej tu, Paros. No. A jakože logické myšlení, proto jsou všechny ty torče. Ach jo. Hop. Hop. A ne už. Dobrý. Ho, ten meč. Ne, neubral buzik. Ale přece to nekopne. Prosím, ať už to je konec. Prosím, ať už to je konec. Jesus. Thank God. A máme tu nekropoli. Teď nevím, jestli mám hrát nekropoli nebo ukončit ten díl, protože... Vítej v říši mrtvých. Vypadá docela útulně. Celkem jo, no. Teď není čas na žerty. Ale já chci. Čeká tě těžký souboj. Olena. Pán nemrtvých rytířů. To on střeží druhou část andělského srdce. Ale to není všechno. Musíš ještě najít knihu hříchů. Jedině s touto knihou budeš schopen otevřít dveře do věže. Počkat, jaká věž? Proč bych se měl trápit otázkami? Ale ne. To je jeden boss fight, který nemám moc rád. A věž taky nemám rád, protože ten boss fight tady úplně nenávidí, protože nic. Vlastně já se tady chtěl ukončit ten díl. Tady načnu tu nekropoli. Skali. Tak pojď. Animal no odpo... Ok, jde. Ještě jedno si chce se mnou hrát. Ty? Hm? Cipni. Další. Hm? Žer. Vrať se do hrobu, Magore, přesně tak. Vrať se do hrobu, Magore. Výborně. Hlášky ty jsou fakt úžasný. To je si, že... Ne, to je smrtka. Sucha smrtky. Z toho neštěstí fajtit nebudu. Takže... Teď... Save point. A konec další části. Ne, hraj dál. Tak já nevím. Jo. A nevím, jestli mám to ještě dál. Ještě trošičku dál. Tak si dáte něco takového dlouho. No, tady. Tady budou jumpy, takže když to nedám, tak prostě... Paričkuj. Tam to pro démona. Takže teď... Jop. Sakra teďka kudy. Myslím, že tudy. Tak. Díky bohu. Ah,
ty jumpy nebyly moc těžký. Rohlet. 25 celost, no to je úžasný. Tam doplň ammo. Prosím na chůl, 48. Žlepky. 100? Sto. Hej. Hej. Špetka chalšu. 100? Sto. Na urazení. No. Vítr, ne. Kolik to sto. Oni vlastně na. 110. Plamený rojný, co? Potřebuji ty lepky. Co budu hodně hodit. Tak ti beru tohleto. Takže. Hop. Výborně. Další si se hrál. To je takové zabu. Blackit. Ha. Jo. Ezlo. Oh. A to ještě dám. Tak pojďte. Jenom jeden? Oh, co je začal rojet. Tak pojď. Ještě někdo si chce rád na hrdinu? Ha? Tak pojď. Ještě někdo? Další? Vážně? Really? Chceš? Fakt? Chceš? No? Jste fakt čarovný, že jste mi ubrali prd. Prdík, no. Jste fakt úžasný. Gratuluju. Ty srač! Chci! Jo! Zomri si! Tvoje cipky! Výborně! Získal jsi knihu hříchů. S její pomocí musíš rozeznít zvony a otevřít vchod do věže. A teď, jak bych to měl udělat? To je právě to, co musíš zjistit sám. Tak kurva. Tak nic, takže teďka se je ohýluju a ukončím tohle tu část, už je ta dlouhá. Takže já vám děkuji, že se na to koukáte a další část bude brzy. Oh! Tak nic, to je konec.